Dědečku, koleda, dejte mi oříšek nebo dva. Nedáte-li oříšek, provrtám vám kožíšek. Dědečku, buď ticho, dědečku, dědečku, koleda. Veverka pobíhá celý den v lese. Všechno, co nazbírá, domů si nese. Šťastná je veselá, hladí se po bříšku. Zítra si otevře, prodej mu oříšku. Je, to bylo hezký. A ještě mi zaspívej. Pec nám spadla, pec spadla, kdo pak na ní postaví? Starý pec, co není doma. A mladý to neumí, zavoláme na dědečka, ten má velké kladivo, dá do toho čtyři rány a už je to hotovo. Jo, stromku, stromku, pojď už k nám, já tě doma si vítám, si krásně tě ustrojím, bude vzázit pokoji. Jo, ještě. No. Chodí pešek okolo, nedívej se na něho, kdo se na něj koukne, toho pešek bouchne. Jau. Co ještě? Zlatá brána odemčena, zlatým klíčkem odemčena, kdo do ní vejde, tomu hlava sejde, ať je to ten nebo ten, praštíme ho kášťatem. Jau. Meleme, meleme kávu. Dělej, zpívej. Meleme, meleme kávu pro dětka a babu. Riendo hrnko pek a už není nic. Skáká pes cez oves, cez zelenou louku, šel za ním myslivec, péro na klobouku, šel za ním myslivec, péro. Ne. Jo, pejsku náš, co děláš? Dělej, zpívej. Ne. Pejsku náš, co děláš? No. Že jsi tak vesel. Pšt, vy nevím tam, hop a skákal dále. Tak správně. A víš to, až šla ve veverka na jahody, utíkala přes jahodu. Jahody se rozsypaly, si tom pěkně napadaly. Je. Co ještě? Já nevím to. Čekej, co? Zavra peček na taneček síkorku. Měli spolu jedno solo na dvorku. Vrabec samé skoky, síkorka za skroky. Nešlo jim to dohromady na dvorku. Ty jo, pěkný. Co jsi zpívala předtím na začátku? Dědečku, dědečku. Ne, úplně, úplně. To jsme ještě nenatáčeli. Bude zima, bude mráz, kam se táčku, kam skováš? Skovám se do jahora, až tu zimu zahodu. Bude zima, bude mráz, kam se táčku, kam skováš? Skovám se do jahor, vezu, až komora, až cesta nevyletím,
celý svět rozveselí, až cesta nevyletím. Celý svět rozveselí. Pěkný, hezký. Jednou tam a jednou tu. Bu, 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 bu. Zpívej čertí šaradu. Čertí máma, čertí děda. Bu, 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 bu. Jednou tam a jednou tu. Bu, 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 bu. Zpívej čertí šaradu. Čertí máma, čertí škola. To je žužo. Pro a B, C. To chceš dostat svačinku, běsi umej pusinku. Bu, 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 bu. Jednou tam a jednou tu. Bu, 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 bu. Jednou zpívej čertí šarádu. Čertí škola, to je žužo. Teplota je pro ně žužo. To chcete jít do školy a dělat si úkoly. Bu, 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 bu. Jednou tam a jednou tu. Bu, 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 bu. Zpívej čertí šaradu. Bu, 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 bu. Tak, zamáváš mi do kamerky. Tak, kovna.